Fuj, to je příšerný ten prach dneska. Chcete něco vidět, tak to radši ani nechtějte. Jezdím se starou K2 na lince 2, je to vůz 1122. A ten asi nemá v tom kaloriferu vůbec žádný prachový filtr, protože to, co všechno pozbíráme na ulici, a hlavně kolem nádraží, je nějaká demolice toho kasína starého vyhořelého, tak všechny ten bordel, ten prach, to okamžitě nasaje všechno do vozu, tak se nám to tady krásně takhle usazuje, jo. Plná kabina prachu. Jo, a hlavně to všechno dejchá ten humus, ten blívajs. Si podívejte, jo, opět černý prsty. Příšerný. Ty všude usazený ten prach. Stejně tak ve voze, jako jo, pro lidi, to je humus. Naprosto černý tady, jo. Černý vrstvy prachu. Takhle jezdíme. To sami na okr, jste vidět. Jako, když jsme byli v Japonsku, tak tady všichni řidiči a lidi nosí takový ty roušky, ne, proti prachu na hubě. Takže to se fakt nedá. Mě už je to blbě nablití. A to má to pro půlku služby za sebou. A fakt humus. Jsem si bral dneska čisté věci do práce, už jsou to nezaprášené. Začíná pomalu sněžit, maličko, drobně, ale to je prd, to bych chtěl u toho hlavního nádraží stál, všechno to prostě schoval pod sněhem, ten bordel, co tam je. Protože jinak je to na vstříkločí. Na nějaký nemoci, alergii a všechno. Kdo nám to zaplatí? Nikdo. Takže mám vyměněný vůz do Hřbitově, a zatímco jsem vyměnil tu 1122 za další K2 za 1072, tak je to taky velký rozdíl, jo. Tady není tolik prachu a tolik bordel, jako byl tam. Je to si taky zaprášený samozřejmě od toho, jak je venku bordel, ale není to tak strašný to zoufat, jako to byl v tým voze 1122. No a nejvíce teda fakt dojalo ve vozovně, když jsem to říkal mechanikům, tak jeden ten mladý mechanik obreličkovaný, velice chytrý, říká, no ten bordel ve voze máte od toho, jak si dáváte kopita nahoru, nesundáváte si boty, jo, jak si dáváme prej nohy na palubovku. Tak za prvé, já už si roky nedávám nohy vůbec nahoru, ani si nesundávám, prostě nenápadně sundávat boty, když nikam si nahoru nedávám. A ten prach v té kabině, to bylo všechno z kafáčů, takže ten kafáč je určitě bez filtru, protože mechanic to oddělává ten filtr. Takže veškerý bordel z ulice, to všechno prostě lítá do vozu a chudák řidič, včetně cestující, to musí potom dýchat. Takže humus, vozovna pisárky. A to na mě dneska všechny blbý keci, jo. Nic. Jedu ještě jednou na starou osadu a od tam potom už jedu ze Židenic dom do vozovny. Konečná všichni vystupovat v pisárkách, vesničci. Má to nějakého smraďocha zase na stolice. Čau. Hej, konečná vystupovat. Vystupovat.